jak můj otec křičí na tiskárnu, že není tiskárna, ale debil převlečený za tiskárnu. A jako víceméně jsem čekal, než jí veme a vyhodí taky z druhého patra. Tak dobré, já jsem se bál, že tady všichni budeme jako strašně hodní křesťani a nikdy se nám to nestalo, ale očividně z vašich reakcí se s tím nějakým způsobem ztotožňujeme. Všichni jsme asi někdy jakoby vybouchli, že jo? Prostě každý z nás někdy došel do stavu, kdy už toho bylo moc, prostě nakupilo se to a už to nefungovalo. Už nám prostě rúplo a už bylo všechno jedno. Prostě to byl takový proud takových negativních emocí. Takže myslím, že máme nějaké pochopení pro toho člověka. Asi všichni chápeme, že málo kdo se takhle chová jakoby každý den, že? Většinou to není prostě, že cokoliv se jakoby nepodaří, tak bychom takhle zareagovali. Většinou to je o tom, že prostě ty věci se kupí, že rozbije se nám auto, když právě potřebujeme někam nutně jet, spěcháme do práce. Rozbije se tiskárna, když potřebujeme nutně něco vytisknout. Praskne voda v kuchyni a musíme to uklízet, když jsme chtěli mít pohodový večer. A někdo neudělá něco, na čem jsme se dohodli a my teď musíme to řešit za toho člověka. A prostě tyhle věci se často kupí a nějakým způsobem už to prostě pak nezvládneme psychicky a třeba ta reakce může vypadat takhle. Tohle si myslím, že byla pořád taková vtipná varianta, že se teďka pustíme, zasněme se tomu, ale myslím, že pak takovýhle stav může mít mnohem vážnější důsledky, kdy lidi jsou schopní navzájem si ublížit nebo někoho zabít dokonce. Viděl jsem tenhle týden rozhovor s takovým starším kazatelem a on mluvil o tom, že dělal interview nebo nějaký rozhovor taky s nějakým člověkem ze sboru, který byl z takové starší generace. Téma toho videa bylo, nebo toho rozhovoru byly rozvody a on vlastně s ním dělal ten rozhovor, protože to byla nějaká generace, kde rozvodovost prakticky neexistovala. A on se ptal, jako, jak je to možné, on říkal, že prostě rozvod nepřipadal v úvahu, že prostě tak to nebylo. On říkal, a vy jste nikdy jste nezvažoval jako rozvod? A on říkal, ne, rozvod ne. Mnohokrát jsem zvažoval vraždu, ale rozvod nikdy. A zase to ukazuje na to, že prostě nějakým způsobem nezvládáme občasové emoce a může to skončit, tohle zase bylo spíš ta, jako nějaký vtipný komentář o tom, ale často to končí tak, že lidi se navzájem ublíží, protože už nezvládnou svoje emoce. A já jsem přemýšlel hodně na tom, jakoby proč to tak je, čím to je, že jakoby se tohle stane. A určitě těch důvodů je mnoho a jsou různé, ale myslím si, že jeden z těch hlavních důvodů jsou to, co bych nazval jako nenaplněná očekávání. A ne teda, jak jsme říkali, jak jsme viděli, nejsou to většinou nenaplněná očekávání jako jednou, ale mnohokrát během nějaké doby. My jakoby asi na jednu stranu víme, že tady ten svět není dokonalý a že prostě věci nebudou fungovat tak, jak mají, ale když se podívám kolik i na sebe, na ostatní lidi, jak často jakoby nám takhle rupnou nervy, tak si myslím, že to ukazuje na to, že na druhou stranu nějakým způsobem čekáme, že aspoň část věcí by mohla fungovat podle našich představ. A když nějakým způsobem tady ty očekávání, jaké máme, ať to jsou věci, nebo to jsou vztahy, nebo cokoliv, když nejsou naplněný a kupí se to, tak to nějakým způsobem dopadne takhle. Všichni jsme určitě někdy řekli, to už toho mám dost, to byla poslední kapka, prostě takhle to dál nejde. Prostě kupí se to a naše očekávání nejsou naplněny. A ta hlavní myšlenka, o čem bych tady chtěl dneska mluvit, je, že naše očekávání a naše touhy nebudou naplněny na tomto světě. V tomhle světě, ať už se budeme snažit jakkoliv, tak prostě věci nebudou fungovat. Takže, jak jsem říkal, myslím si, že máme v sobě nějakým způsobem očekávání, který pak naplněny nejsou a my často reagujeme takhle podrážděně nebo cholericky. A dál jsem přemýšlel nad tím, jakoby, kde se ty očekávání berou. Proč si, jakoby, když naše zkušenost často jakoby, ukazuje na to, že věci nefungují, tak kde se v nás bere to očekávání, že by věci měly fungovat.
Myslím, že Bible o tom mluví, jasně, že ta biblická odpověď je, že my jako lidé jsme obrazem Boha a původně jsme byli stvoření, měli jsme dokonalé tělo, byli jsme stvoření do dokonalého světa a v nás zůstává tenhle obraz té dokonalosti. Máme v sobě prostě zakódovaný, že by věci měly nějakým způsobem fungovat. V tom příběhu o stvoření, když si to přečtete v Genesis, tak tam se píše, že Bůh všechno stvořil a všechno bylo dobré. A myslím, že to právě v nás tímhle způsobem nějak zůstává, že by věci měly fungovat. Další projekt si myslím, co na to má vliv, je, že my jako lidi, nejenom, že v sobě máme zakódovaný, že věci nějak fungují, že by měly být lepší, že by měly být dokonalý, tak se v tom navzájem jako lidi utvrzujeme. Myslím, že velká část marketingu je založená právě na tom našem očekávání nebo touze, že by věci měly fungovat. Když jsem psal tohle kázání, přesně zrovna tady tu část jsem si nějak sepisoval a v té chvíli mi přišel e-mail z obchodu s hudebními nástroji, kde jsem zaregistrovaný a ten předmět zněl: Tomáši, víte, co je dokonalost? Dobré, tak jsem to rozklikl. A tam byla to prostě reklama na kytary značky Taylor. A bylo tam, když si dokonalost jménem Taylor. Když si tu kytaru koupíte, všechno do sebe perfektně zapadne. Prostě to úplně já jsem hudebník a asi všichni, kdo máte nějaký koníček, ke kterému potřebujete nějaké vybavení, tak víte, jak pořád je to otrava kupovat nové věci, nebo do něčeho investujete hodně peněz, ono to pak stejně po nějaké době se rozbije, nebo to nefunguje tak, jak má. A tohle přesně útočí na ten náš pocit, že by to jako mělo fungovat. A utvrzuje nás to v tom, když koupíte tady tu kytaru, ne, že se vám bude dobře hrát. Všechno do sebe perfektně zapadne. Člověk v té chvíli, když si to jako přečte, tak skoro má pocit, že vlastně mu to vyřeší veškerý problém v jeho životě. Tak jsem pak napadlo mě, zkoušel jsem dávat do Google slova jako dokonalost nebo v angličtině perfect, jako perfektní. A hned na mě vyskočila paradoxně česká plastická chirurgie, která se jmenuje perfect chirurgie. Tak jsem se tak chvilku koukal po těch stránkách a opět, tady už aspoň jako někdo uznal, že teda nejsme dokonalí, ale to nevadí, protože se můžeme si někde nechat něco uříznout, nebo někde něco přidat, nějak prostě se upravit a ono to pak bude dobré. Prostě je tady, myslím, že to fakt ukazuje na tu naši touhu potom, že věříme v dokonalost a že pokud ji teda nemáme, tak aspoň věříme tomu, že nějakým způsobem možné ji dosáhnout. Že to, co chci říct, je, že nejenom, že v sobě máme zakorenou touhu po dokonalosti, takže máme očekávání, která asi nebudou naplněna, ale zároveň se v tom utvrzujeme. Utvrzujeme se v tom, že lze dosáhnout dokonalosti, že si jde koupit věci, které se nerozbíjí, najít si přátele či partnera, se kterým to bude jednoduchý, se kterým to bude jenom krásný, pořídit si dokonalé tělo, ať už to bude v tělocvičně nebo u doktora. Takže já si myslím, že tady vznikají ty naše očekávání, která podle mě nebudou, jak jsem říkal, naplněna tady na tom světě. Já bych teďka přečetl náš hlavní oddíl z Bible, kde bychom se mohli podívat. Je to Genesis 3, 15 až 19. A myslím, že tady je biblický pohled na to, jak věci jsou, jak to funguje. Mluvil jsem teďka tady o tom, jakoby jak my to máme možná nastavené a teď se podíváme na tom, co o tom říká Bible. Takže to Genesis 3, 15 až 19. Asi ještě zmíním nějaký kontext, protože to je kratší text. Vlastně člověk, jak jsem říkal, už Bůh stvořil dokonalou zemi, člověka, který měl dokonalé tělo. A všechny tyhle věci byly dané tím, že lidi uznávali Boží autoritu. Budal přikázání, říkal, tady všechno tohle můžete žít, tady v tom dokonalém světě, byla to nějaká, v Biblii se píše, že to byla nějaká zahrada, nemusíte se bát nemoci, nemusíte se bát smrti a jediné co, tak tady je přikázání nejíst ze stromu poznání dobrého a zlého. A jak asi většina z nás ví, tak my jako lidi jsme to nebyli schopni dodržet a porušili jsme to. A Bůh říká, že ve chvíli, kdy
Bůh to jenom nepřikázal, on ještě řekl, pokud byste to udělali, tak propadnete jako lidé smrti. Poté se v zahradě objevil had, teď můžeme spekulovat, jestli to je přímo satan, ďábel, nebo jestli to je jenom nějaké stělesnění zla, ale objeví se tam nějaký had, který přesvědčí lidi, že jim překroutí Boží slovo a lidé na základě toho uvěří, přestanou věřit Bohu, snědí to ovoce. A teďka ten text, který budeme číst, tak tady lidem Bůh říká, co to znamená. Co to pro ně bude znamenat, že porušili toho jeho přikázání, jak bude teďka vypadat svět. Takže to můžeme přečíst, to teda Genesis 3:15-19. I řekl Bůh hadovi, protože jsi to učinil, buď proklet, vyvržen ode všech zvířat a ode vší polní zvěře. Polezeš po břiše, po všechny dny svého života, budeš žrát prach. Mezi tebe a ženu položím nepřátelství, i mezi símě tvé a símě její. Ono ti rozdrtí hlavu a ty jemu rozdrtí špatu. Ženě řekl, velice rozmnožím tvé trápení i bolesti těhotenství. Syny budeš rodit v utrpení, budeš dychtit po svém muži, ale on na tebou bude vládnout. Adamovi řekl, uposlechl si hlasu své ženy a jedl si ze stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst. Kvůli tobě nechtě v země prokleta. Po celý svůj život z ní budeš jíst v trápení. Vydá ti jenom trní a hloží a budeš jíst polní byliny. Potu své tváře budeš jíst chléb, dokud se nenavrátíš do země, z níž jsi byl vzat. Prach si a v prach se obrátíš. Jak jsem říkal, tak já si myslím, že velká část té naší frustrace, toho hněvu, který jsme možná viděli na tom videu, tak pramení právě z toho, že nemáme správná očekávání, že čekáme tu dokonalost tady ve světě a že naše touhy, naše očekávání budou naplněny. A myslím si, že tenhle text je hodně důležitý a hodně nám může pomoct v tom, že ty očekávání si nastavíme správně. A tím pádem nebudou vznikat i nenaplněná špatná očekávání. Takže Bible tady popisuje, co máme čekat od života tady na světě. Takže o čem ten text mluvil? Viděli jsme, že byly nějakým způsobem narušený role člověka. Vlastně v té době, kdy byl psaný ten starý zákon, v té kultuře, pro kterou byl psaný, tak hodně velký, vlastně největší radost a největší úkol ženy bylo mít děti a mít velkou rodinu. A vlastně tady Bůh říká ženě, že ten její úkol, ten její smysl života, najednou už to nebude jednoduchá věc, ale bude to pro ní těžké, bude to doprovázeno nějakou bolestí. Muži Bůh řekl, že kvůli němu bude prokleta zem a bude z ní v trápení a potu. To znamená, muž měl nějakým způsobem za úkol prostě živit tu rodinu, nějakým způsobem se o ní starat a v té době všechny tyhle věci vlastně byly jednoduché. Dokud jakoby lidé neodešli od Boha a byli v tom dokonalém světě, tak mít děti byla prostě jenom, byla to radost a požehnání. Dnes je s tím spojený spoustu problémů, bolesti, možná zklamání občas. Práce sama o sobě nebyla stres. Práce není, občas se říká, že vlastně ten trest, který dostal Bůh, tak byla práce, ale on měl za úkol se starat o zemi. On měl nějakou práci, ale ta práce byla jednoduchá. Zatímco tady vlastně Bůh mu říká všechno, co ty máš za úkol dělat, tak teďka se ti bude dělat špatně. Bude to prostě těžký, budeš se u toho potit, ta zem bude neúrodná. Dneska to možná tolik neznamená pro nás neúrodnou půdu, ale máme šílené šéfy, zaměstnance, kolegy. Existuje nezaměstnanost, práce je většinou příliš mnoho nebo příliš málo. Prostě sami vidíme, že tyhle věci jsou celkem náročné. To, co je dál jakoby narušeno, tak jsou vztahy. Četli jsme, že Bůh řekl ženě, budeš dychtit po svém muži, ale on ti bude vládnout. Tady je spoustu teorií, jakoby, co to znamená, ať už to znamená, že ženy jakoby touží po muži a jsou schopný zůstat třeba s mužem, který je bije nebo nějak jinak zneužívá, nebo jestli se tady myslí narušení toho harmonického vztahu, kdy jakoby místo, aby muž a žena měli svoje role v tom vztahu, tak najednou se budou přetahovat o to, kdo bude mít poslední slovo nebo kdo bude rozhodovat. Myslím, že tolik nezáleží na tom, co to znamená přesně. Ta pointa tady je, že najednou ten idylický vztah, oni měli vlastně v té době dokonalé manželství, tak najednou tady dochází nějaké narušení toho vztahu.
Další, co tady Bůh říká, je, říká Bohu v praxi, tady Bůh říká člověku v praxi a v praxi obrátíš. V době předtím, než lidé odešli od Boha, tak člověk měl dokonalé tělo. Nebyly nemoci, nebyla smrt. Vlastně čteme, že v té zahradě byl nějaký strom života, ze kterého si lidi jedli, to znamená, že nepodléhali, to tělo nepodléhalo zkáze. Ale tady Bůh říká potom lidem, kteří ho neuposlechli, teď prostě nakonec hrozí vám nemoci, to tělo bude nedokonalé a nakonec stejně všichni zemřou. A úplně nakonec Bůh proklíná úplně celou zemi. Bude neurodná, bude špatné podnebí, všechno bude těžší, celý život tady na zemi bude těžší. Budou se rozbíjí tiskárny a podobně. A tenhle text asi, teď, když to čteme, že, tak působí jakoby dost depresivně. Vždycky se říká, že Bible a Evangelium, že to je jako dobrá zpráva, ale potom, co jsem přišel nějak nastudoval tenhle text, tak mi přijde, že to není úplně, jakoby, není to moc dobrá zpráva. Jako kdyby zpráva tohle textu byla, no tak lidé odešli od Boha a teď to mají. Prostě všechno bude těžké, všechno bude špatně. A nakonec, i když prostě ten život třeba nebude tak hrozný, tak nakonec stejně všichni umřou. Jak jsem říkal, tak myslím si, že na začátku, tak si myslím, že velkým problémem v našem životě je, že máme vysoká očekávání, že v sobě máme zakorovanou tu touhu po tom, aby věci fungovaly, aby byly dokonalé, aby byly dobré. A myslím, že když si budeme uvědomovat, že tady by bylo jasně, jakoby mluví o tom, že tyhle naše touhy, tyhle naše očekávání nebudou tady na světě naplněny, tak nám to může nějak hodně pomoct tomu, jak se budeme vyrovnávat s různýma nepříjemnými situacemi, tragédiemi v životě. Myslím, že tenhle princip velice dobře vystihla jedna britská spisovatelka, která se jmenuje Dorothy Sayers. Ona psala, žila v Anglii během druhé světové války a ona v jednom svém díle píše, že druhá světová válka byla strašnou ranou pro anglickou intelektuální elitu, která věřila v humanismus. To znamená, ti lidé věřili, že člověk je jakoby v jádru dobrý. Že prostě lidé jako nejsme špatní, možná se občas něco pokazí, ale člověk je v jádru dobrý. A když tyhle lidé potom viděli, čeho jsou lidé schopní během druhé světové války, tak tohle jejich přesvědčení o dobru člověka bylo naprosto otřeseno a většinou z toho by naprosto zoufalí. A ona právě píše, že v tomhle případě pak viděla, že vlastně křesťanství dává mnohem větší smysl, protože a přináší mnohem větší naději. Protože učí o člověku, který v sobě má zároveň přítomnou dokonalost, tak jak jsem říkal, že máme v sobě zakódované, že ty věci by nějakým způsobem měly nakonec fungovat. Takže tam se vzalo jakoby to očekávání těch intelektuálů po lidském dobru, ale zároveň člověk má v sobě ten hřích, naprostou nedokonalost a neschopnost činit dobro, dělat dobré věci. Takže vlastně ona říká, tady je naděje v tom. Když víme, že věci nebudou fungovat, tak nám to může přinést nějakou útěchu v tom, že už to budeme čekat. Trošku odlehčím teďka, byli jsme s klukama na čundru a myslím, že tam se strašně projevily očekávání. Byli tam s námi dva borci a každý měl jiný nůž. Jeden měl nůž za 70 korun a druhý za 900, nějaký pěkný. A ten nůž za těch 70 korun měl takhle zvlněnou celou tu čepel, protože byl samozřejmě nějaké nekvalitní oceli a po chvíli používání se naprosto jako rozbil. Ale zajímavý bylo jakoby vidět ten přístup těch borců, protože ten, co za to zaplatil 70 korun, tak vždycky se na to podíval, říkal, je, to je tupý, to je zohejbaný. Ale co, stálo to 70 korun. A nebyl jakoby zklamaný z toho, že ten nůž je na prd. A druhý borec měl nůž za 900, ten už byl úplně prostě byl ostrej, řezal všechno, ale furt říkal, no, tady se občas povolí ten šroub a musím ho pak dotáhnout. A vlastně řešil z pohledu toho borce s tím levnějším nožem, tak řešil úplně jakoby blbosti, ale tím, že za to zaplatil jakoby vyšší cenu, tak očekával jakoby mnohem vyšší standard.
Takže zase je vidět, ve chvíli, kdy jakoby nemáme ty očekávání, ten týpek s tím nožem za 70 korun, prostě asi fakt nebudete čekat, že to bude nějaký super nůž, tak přestože ten nůž vlastně skoro nefungoval, tak on byl v pohodě a nevadilo mu to, protože to čekal, protože to odpovídalo té ceně. Takže myslím, že to očekávání dělá hrozně moc. A Bible nám jakoby říká, že všechno jednou pomine, nic tady nebude fungovat, tak si jsme to četli, což znamená, že když s tímhle budeme počítat, tak si myslím, že si ušetříme spoustu zklamání. Možná ještě důležitější než jakoby nějaké věci, tak občas člověka naštve tiskárna, tak při nejhorší mi vyhodí z okna a je to jakoby vyřešené, ale možná ještě důležitější je tohle uvědomovat si ve vztazích. Četli jsme tady vlastně, že to manželství bylo perfektní, Adama a Evy, ale nějakým způsobem dochází k narušení toho manželství. Myslím, že už dneska není takový trend hledat ideálního partnera. Dřív myslím, že to bylo silnější, že jakoby společnost nějak v tomhle došla k tomu, že jakoby nejsme úplně dokonalí jako lidé a že jakoby nemám hledat někoho dokonalýho, s kým to bude všechno jednoduchý, ale pořád si myslím, že je v nás hodně jakoby zakořeněný, že když přemýšlíme nad tím, že s někým strávíme zbytek života, tak jakoby vybíráme člověka, který, se kterým máme pocit, že by to mělo být jako jednoduché, že všechno půjde samo. A často si vytváříme možná strašně vysoká očekávání, což já myslím, že právě ve chvíli, kdy vstoupíme do toho vztahu s nereálnýma očekáváníma, tak samozřejmě opět přichází obrovský zklamání a jako tiskárnu vyhodíme z okna, ale co ve chvíli, kdy prostě najednou přestane fungovat ten vztah, nebo tady koukám sebe vyhazovat z okna něco jiného? Ne. Jak to je dobré. Já si chápete, kam mířím, prostě je to mnohem větší problém v tom vztahu. Tam se to nedá vyřešit tím, nebo dá se to vyřešit tím, že někoho vyhodím z okna, ale asi to není úplně ideální řešení. Mně třeba to hrozně jako pomáhá. Nebudu prostě tady na nic rád, to hádáme se s Nelou občas, já jsem teda jakoby ženatý, ale mně přijde, že když si tohle uvědomuju, že když jakoby počítám s tím, jo, prostě já nejsem dokonalej, ona není dokonalá, teď pojmete dva nedokonalý lidi, že ho zavřete do nějakého bytu nebo domu jednoho, tak co to asi bude. Ale vždycky ve chvíli přijde nějaký problém a já si jakoby vzpomenu na tohle a vím, OK, je to normální, je to v pohodě, prostě hold, jakoby věci nebudou fungovat vždycky ideálně, zároveň to můžu mě si uvědomit, jako je 99% šance, že jsem jakoby něco zkazil i já, nebo něco řekl blbě i já. A rovnou do toho jakoby vstupuju s tím, dobré, tak teď se nějak pohádáme, to pak přejde, pak se budu muset omluvit, ještě nevím za co, ale určitě vím, ale rovnou už vím. Ne, teď to... Teď nemyslím takový ten jako klasický stereotyp, že jako... Chlap nikdy vlastně neví, co provedl, ne? Teď to myslím vážně, jakoby, že ve chvíli do toho vstoupím s tím, že já jsem nemohl udělat nic špatně, tak najednou většinou ta hádka trvá mnohem díl, nebo trvá mnohem díl, než jakoby uznám, že já mám nějakým způsobem na tom vinu. Zatímco když do toho vstupuji s tím, OK, prostě oba jsme nedokonalí, tohle se prostě děje, tohle je normální, tak to řešení je většinou mnohem klidnější a mnohem rychlejší. Možná Bible na jiném místě učí, co se očekávání od manželství týče, tak jinde Bible učí, že vztah muže a ženy má být jako vztah Krista a církve. A když si přečtete Bibli, tak zjistíte, že církev za Ježíš za církev hodně trpěl a pak za ní umřel. Takže možná, když si ty očekávání nastavíme na základě tohohle, že to bude utrpení a smrt, tak nakonec třeba budeme příjemně překvapení, že? A tohle to stejný platí jakoby, ve vztahu nejenom jakoby v tom manželství, ale ve vztahu k dalším lidem. Ve chvíli, kdy očekávám, že ty vztahy budou pohodový, že prostě vztahy jsou tady od toho, abych já si měl dobře, tak to strašně ovlivní to, s kým trávím čas, s kým se stýkám. Ale pokud jste tady jakoby členové třeba majáku, členové církve, tak Ježíš nám prostě dal za úkol.
trávit čas s lidmi, nebo říkat, mluvit s lidmi o Ježíši, i s těmi, se kterými je třeba dost nepříjemné být. A myslím, že my musíme čekat, že to tak bude. Nakonec ani my prostě nejsme dokonalí. A tím se dostávám ještě k jedné věci, a to je, že ve chvíli, kdy budeme očekávat, že věci nefungují, že ve světě je hřích, tak vlastně mění to i můj postoj ke mně samotnému, ten vztah sám k sobě. Myslím, že jako lidi máme tendenci vstoupit ve vztahu sami k sobě do dvou extrémů. A často jeden, jakoby ten samý člověk může být v obou těch extrémech. Teda minimálně já to tak mám. Že v některých oblastech, nebo možná ve všech, si připadáme, že jakoby ten s tím hříchem nepočítáme, nevidíme ho, a tak si připadáme, že jsme dokonalí. Že my jsme teda jediní, možná jediní tady na té planetě, kdo ty očekávání, které my máme, naplňuje. Což samozřejmě, jako asi víte, že s takovým člověkem trávit čas není úplně nic příjemného, protože vám pořád říká, co děláte špatně, a vždycky vidí jakoby jenom chyby ostatních a nikdy nevidí vlastně ty svoje chyby. Takže to asi není ta cesta, to je prostě nějaký sebeklam, když si budeme myslet, že jsme dokonalí. Druhý extrém, který si myslím, že hodně jakoby existuje, je, že si uvědomujeme, že jsme nedokonalí. Vidíme ty svoje nedostatky, ale neuvědomujeme si, že že to je normální. Že samozřejmě není, možná to není správně, a Bůh jakoby přináší řešení, o tom se budeme bavit za chvíli, ale takhle to prostě je. A ve chvíli, si tohle neuvědomíme, tak si myslím, že to může vést ke spoustu různým problémům. Když věříme prostě tomu, že dokonalost je možná, ať už fyzická, nebo charakterová, nějaká jiná, ale zároveň vidíme, že ji nedosahujeme, tak tohle může vyústit prostě v deprese, ve vážný jakoby psychický problémy, sebepoškozování, nezdravé nízké sebevědomí. Je prostě spoustu jakoby velice negativní věcí, které z tohohle můžou, které člověka můžou nějakým způsobem zasáhnout. Když si prostě neuvědomuje, že toho tady na světě nebude dokonalej. Další oblast toho vztahu nás sebe k samým je potom vlastní hřích. A to si myslím, že ve dvou rovinách. Ve chvíli, kdy budeme vědět, že jakoby jsme hříšní, že jsme nedokonalí a že budeme hřešit, tak nám to může pomoct dávat si větší pozor na hřích. Když nevíme, že se něco může stát, tak nás to může překvapit, ale ve chvíli, kdy s tím počítáme, tak se na to můžeme nějak připravit. Mě teďka třeba blbne baterka v autě poslední dobou, a vlastně, když jsem to zjistil poprvé, tak já jsem nevěděl, já jsem jakoby nepočítal s tím, že se to může stát. A vyústil to v nějaký problém, když jsem potřeboval někam jet, přišel jsem k autu a ani jsem ho neodemkl, protože nefungoval centrál, protože ta baterka byla prostě na nule. A teď jsme ji nabili a teď já si to jakoby uvědomu. Vím, že s tou baterkou se může stát něco špatně. Věděl jsem, v pondělí jsme ji nabili, já jsem věděl, že v neděli potřebuji jet na Vsetín. Tak jsem každý den čel a tu baterku jsem změřil, jestli prostě tam drží to napětí. To znamená, a ve chvíli, kdyby prostě kleslo, tak jsem měl čas s tím něco udělat. A to, co tím chci říct, je, že ve chvíli, kdy budeme vědět, že nás hřích může jakoby zasáhnout, že ne, že může, ale že je otázka času, než se nám něco stane, než my něco provedeme, tak za prvý nám to může pomoct se tomu vyhnout, protože vidíme, že ta věc se blíží, a nebo nám to minimálně může pomoct líp na to reagovat. A to si myslím, že ta druhá rovina, že nám to pomůže možná nechat si mluvit o dalších lidí do života. Často říkáme, no má nějakou na metru, že chceme být církev, která se neschází jenom neděle, že chceme se posouvat našem stavu k Bohu, a může nám v tom pomoct to, že jsme součástí církve, a možná další lidé z té církve nám můžou pomoct vidět třeba věci, které nevidíme. Bezřích vždycky říká, že to je, že často s hříchem je to jako, když nějaký kus jídla třeba na puse, a vy jste jakoby jediní, kdo to nevidí, a všichni kolem vás to vidí a můžou vám v tom pomoct. A zase ve chvíli, kdy to naše očekávání bude, že jsme dokonalí, že se nemůže stát, abychom měli něco na puse, tak když vám ten člověk jako řekne, hele,
Utří se. Tak naše reakce bude ne, to je blbost, dělá akorát, že ho znáte takový to napálení, že někomu ukážete takhle, že někde něco má a pak ho říká, jo, jasně, nechceš, a nenecháte si do toho, nenecháte si do toho mluvit, ale ve chvíli, kdy to čekáte, kdy víte, že jste třeba jedli něco, nevím, nějakou tortilu a že je dost možný, někde něco máte, někdo přijde, řekne, hele, máš něco na pusy, tak tomu člověku věříme, nemáme s tím problém, nechat si jakoby do toho mluvit, nemáme problém to nějakým způsobem přijmout. A myslím si, že poslední věc, ve které nám to může hodně jakoby, pomoct, tak je, tohle všechno byly nějaké otázky jakoby, v životě, nějaké problémy, možná nebyly to banality, ale možná tohle ještě těžší téma a to je nemoc a smrt. A myslím, že když si uvědomíme, že všichni jednou zemřeme, že všichni můžeme být nemocní, že naše tělo není dokonalé, naše tělo prostě podléhá nemocem a smrti, tak nám to může pomoct vyrovnat se s těma věcma. Může nám to určitě pomoct jakoby smířit se ze smrti, smířit se ze smrtí blízkých lidí, což jakoby jsou to pořád, to jsou strašně těžké věci, ale tady nám Bible nějakým způsobem ukazuje, že je to nevyhnutelné a že se na to můžeme aspoň trochu připravit. A myslím, že nám to může hodně pomoct tom nehledat falešné příčiny. Často jsem se v církvi setkal s tím, že se říká, ve chvíli, když je člověk dlouhodobě nemocný, tak existují určité učení o tom, že to je způsobeno nějakým nevyznaným hříchem. A setkal jsem se s tím, kdy nějaký člověk byl prostě nemocný a církev neustále a vlastně říkal, ne, to je tebou, ty jsi prostě něco provedl, ty jsi to nevyznal nebo něco a kvůli tomu jsi nemocný. A většinou, když ty lidi nevěděli, co to je, tak to vede ke strašné depresi, ke strašnému pocitu méněcennosti. A já si myslím, že tady je potřeba si uvědomit, určitě nemoc může být způsobená duchovníma věcma, ale zároveň je prostě možné, že jsme nemocní jenom proto, že žijeme tady v tomhle světě, který je porušený a prostě jsme nemocní, protože jsme nemocní. Takže, jak jsem říkal, jo, tady vidíme, ta moje hlavní myšlenka je, že naše touhy a očekávání nebudou na tomto světě naplněny. Ale teď se dostáváme teda do toho závěru. Jakoby, dobře, nebudou naplněny tedy na tom světě. A teď co to znamená? Že? Jakoby, co s tím? Znamená to jenom jakoby snížit svoje očekávání? Nebo prostě... Myslím, že existují dva takové kulturně podmíněné přístupy, které určitě oba znáte. Jeden přístup je americký přístup. Já teďka to je jaký stereotyp, jo? Budeme trošku generalizovat, ale jeden přístup je prostě zavřít před těma problémy oči, říct, ne, všechno je super, na všem vidí něco pozitivního, všechno je awesome, že jo? To znáte určitě tohle slovo z English Campu. A jakoby vidět prostě na všem nějaký pozitiv a hledat ty pozitivní stránky. Pak je tady druhý extrém, a to jsme asi my, Češi. My jsme velice známí ve světě pro svoji skepsy a sarkazmus. A myslím si, že to tak jakoby vystivuje. Kdybychom teďka se nepodívali dál do Bible, jaké bude to řešení, tak si myslím, že ten český přístup dobře vystihuje tu depresi, kterou jakoby nastínila ta genesis, že nic nebude fungovat. A česká reakce je dobrý, takže snížím svoje očekávání tak nízko, že mě nic nepřekvapí a vlastně všechno bude v pohodě, protože vždycky, když se něco stane špatného, tak že jo, Čech udělá jen takový to no jo, prostě život, že jako já jsem nečekal, nebo ale myslím, že takhle se taky nedá jakoby žít, jo, to prostě vede já jsem tenhle přístup dlouho měl a ono to prostě nefunguje. Za prvý vždycky se najde něco, co člověk nečeká, ono se to prostě nakupí tak, že prostě nás se stejně nakonec překvapí a za druhý já si myslím, že nebylo moc příjemný v tom období se mnou být, protože prostě jsem furt měl nějaký řeči na tom, no a vždycky se něco, cokoliv jakoby se plánovalo nebo stalo, tak já jsem byl, no to nevyjde proto a to nebude fungovat proto a že to není jakoby není to jakoby schůdná podle mě cesta. Myslím si, že to řešení, které tady Bible nabízí je nemít ty očekávání, určitě snížit svoje očekávání tady v přítomnosti, ale nejenom je snížit, ale přesunout je do budoucna. Možná jste si všimli někdo, že jsem, když jsem četl ten oddíl z Genesis, tak pak když jsem o tom začal mluvit, tak jsem přeskočil tu první část o tom hadovi.
Vlastně už v tom textu, už v Genesis, možná to tam je trošku také schované, ale už tady v tom textu je nějaké zaslíbení řešení. Ten Bůh říká hadovi, že nějaký potomek Evy rozdrtí jeho hlavu. A tenhle oddíl je jakoby vykládán jako první nějaká zmínka o evangeliu, že jeden z daleký potomek Evy byl Ježíš, který nakonec, protože ten had byl nějaký stělesnění zla, a Ježíš poráží tohle zlo. Že už tady vlastně už v tomhle textu máme zaslíbení, teď tady to bude hodně špatný, ho? Prostě nic tady na světě nebude fungovat, vztahy nebudou fungovat, fyzické tělo nebude fungovat, všechno bude, jakoby, věci se budou rozbíjet, tiskárny nebudou tisknout. Ale jednou přijde někdo, kdo tohle zlo porazí. To znamená, ty naše očekávání nemají být, ta naše touha, to očekávání nebude sice naplněno tady na zemi, ale někdy v budoucnu. Tady přečtu ještě dva takové krátké oddíly, kde se o tom mluví víc. Ve zjevení, na konci zjevení 21. kapitole, se mluví o tom, že tam Jan, což byl Ježíšův učedník, on je jakoby prorok a má nějaké vidění, jak to bude v budoucnu vypadat. A říká, a viděl jsem nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuli. A moře již vůbec nebylo. Takže Jan tady říká, tady je nějaká země, kde to nefunguje, my jsme odešli od Boha, pokazilo se to, všechno je tady špatně, ale Bůh stvoří nové nebe a novou zemi. Nebo je tam moře, kdo tady jezdíte rádi k moři, tak to je asi jediný jako očekávání, který musíte do budoucna vynechat, ale jinak vlastně všechno ostatní tam bude dokonalé. Vlastně o tom mluví i Pavel potom, že tady jsme četli, že teda bude nová nebe a nové nebe a nová země. A Pavel pak ještě v Římanům 8 píše, neboť tvorstvo bylo vydáno marnosti. Jo, odešli jsme od Boha, Bůh proklel zemi to jsme četli. Ne vlastní vinou, nýbrž tím, kdo je marnosti vydal, což byli lidé teda. Trvá však naděje, že i samo tvorstvo bude vysvobozeno z otroctví zániku a uvedeno do svobody a slávy dětí božích. To znamená, tady si jasně mluví o tom, že to tvorstvo, to stvoření bude vysvobozený z tohohle prokletí, z toho zániku. To znamená, Bůh stvoří novou zemi. Možná v Čechách hodně mě přijde, že to je tak jako v nedělních pohádkách, že si představujeme, že jakoby bude, potom, co umřeme, tak pak budeme nějaká taková duše, co se někde jakoby vznáší, někde v éteru. Ale Bible vždycky jasně mluví o tom, že Bůh stvoří novou zemi, fyzický svět a dá nám nové tělo. To znamená, my budeme dál žít tak, jak to vlastně původně bylo zamýšleno, když Bůh stvořil nebe a stvořil zemi a všechno bylo dokonalé. A vlastně my jsme od něj odešli a věci se pokazily. Ale tady je zaslíbení, že Bůh stvoří zemi, která bude vypadat tak dokonalá, jako byla ta v Genesis. A budeme mít těla, které budou dokonalé, které budou žít na věky, nebudeme nemocní. Naše vztahy budou zase ideální. To znamená, naše touhy, to je ta moje hlavní myšlenka tady, ty naše touhy nebudou naplněny tady na tom světě, naše touhy, naše očekávání, ale budou naplněný, až Bůh stvoří nový svět, kde bude všechno fungovat tak, jak má, tak, jak my cítíme, že by to mělo být, tak tam to bude naplněno. Já se teď budu modlit? Jo? Tak pane, díky za to, že ty nám fakt dáváš naději, že ty jsi stvořil svět dokonalý. A díky za to, že i když my jsme ho rozbili, my jsme od tebe odešli a kvůli nám tady věci nefungují, tak že ty z nás tom nenechal, ale že přináší řešení. Že jsi poslal Ježíše, který porazil zlo a že můžeme mít tu naději, že ať se tady děje cokoliv, ať už věci nefungují jakkoliv, ať naše stají nefungují, ať jsme nemocní nebo se bojíme smrti. Ať budou věci jakkoliv různé, tak máme tu naději, že v budoucnu věci budou fungovat tak, jak mají, že ty stvoříš dokonalý svět, dáš nám dokonalé tělo a my budeme na věky moc být s tebou a
užívat si tvoji přítomnost a užívat si to, že věci fungují tak, jak cítíme, že by měly být. Amen.